Ahojte, my ideme niečo budúšť videa. Dneska to bude jenom... A dneska to budú jenom zlatý výsledky výs. Prosím. Tak všem. Taká zahrňa, čo bys takhle dělala jako... Jdeme se vás to. Fakt jako... To zopak... Ten napřed to zopaknu. On to nezal, to nic. No, a pos. No a teďka nám asi nejde tu poslední tady to. No my tam, ale co mám si dělat? To je na fofo! Babče! No, zkusím to naposledy. Let's go. To by asi pro dnešní video vše. Já bych se vám ukážu. Máme se ještě jedno narycho a hlavně má prostě. Co? Jo, Rainbow, to je dobře, co jsem chtěla. Jo, a to je asi na vše. To je poslední fakt už. Proč já fakt už mám? Já jsem se nechytila, já jsem taká... Já nevím. Pojďte. Kotičku se mnou. Já tu kotičku. Já tu... Srza. Ahoj, uděňu, i tu se... Ne, jsem kočila asi mostečka, že? Ne, do... Srzka, no. Ruku umiju a chytí se, ale... Chytně a neumím si tu poslední ruku. Tak to by asi bylo ta.